Ahoj všichni, vítejte u dnešního videa. Rád bych se s vámi dneska podíval na tenhle produkt. Jedná se o pouzdro na osobní lékárničku od společnosti Direct Action. Jdeme na to. Název tohoto produktu je Horizontal IFAK Mark III, tedy máme už třetí generaci, která vlastně vystihuje a opravuje všechno, co nám na druhé generaci vadilo. V tomto případě rozměry 24x14 a dejme tomu 3,5 cm, nicméně samozřejmě, když to máte nadspaný, tak to není 3,5 cm, v tomto případě něco kolem 5 cm, hmotnost 260 gramů a co se týče materiálu, tak na té přední straně, kde by vlastně mohlo dojít, že se někde otřete, například o zeď, o strom, cokoliv takového, tak máme 500D korduru a zbytek je 250D, aby to bylo právě lehký, dobře využitelný, ale zároveň odolný, což se mi líbí. Když se to otočíme na druhou stranu, zjistíme, že na té zadní straně, kromě toho, že je tvrzená, což je super, jelikož se nám to nebude různě kroutit a vždycky to pohodlně můžeme vrátit zpátky do toho tunelu, v kterém se to vlastně přenáší, to si za chvíli ukážeme. Najdeme tady dva malé popruhy, abychom si to mohli zkrátka dát na nějaký malečko, pals a tak dál. A najdeme tady i takovýhle parakord, který za prvý může sloužit jako poutko, teda například na nějakou karabinu nebo něco podobného, ale především v tomto případě to tady kvůli tomu, abyste si tam mohli protáhnout 45 mm služební opasek. Takže i když nemáte možnost umístit se to na to moléčko a máte jenom standardní pásek, tak stejně díky tomu to tam můžete umístit. Což si myslím, že je zase super. Samozřejmě potom jde o to, jak to máte umístěný skrz ty zadní oka, s kterými vlastně budete protahovat ten opasek, jelikož vám to může trošku cestovat, ale to si myslím, že už je problém trošičku něčeho jiného. Na přední straně pěkný název MED jako Medical Kit a máme tady samozřejmě velcro panel, kam si můžeme lípnout nějakou vlastní nášivku nebo něco takového podobného. Když to chcete vyndat, v pohodě úplně to jenom vezmete z pravé nebo z levé strany. Máme tady panely Zipalonu, takže to můžete jenom vzít. Já to vezmu třeba takhle. A jenom zatáhnete, aby se to vytáhli. Můžete trhnout, vytáhnete to, zbyde vám vlastně na tom vašem postroji, nebo zkrátka tam, kde to budete mít, ten tunel, kterým to protahujete, ten je elastický, takže se podřídí tomu naplnění toho IFAKu jako takového. A když se na to podíváte, tak už na první pohled je vidět, že to je opravdu hezky dělaný. Pěkný rovný švy, nekouká nám z toho žádný nítě, ta tvrzená zádová část, nebo ta zadní část jako taková za mě moc pěkný. Můžeme si to na chvilku dát stranou a podíváme se už na tu kapsu, nebo respektive na to pouzdro jako takový. Na zadní straně máme velcro, takže kdybychom si to chtěli někam lípnout, nebo se tam třeba na to něco dalšího přidělat, úplně v pohodě můžeme. Máme tady tyhle dvě madla z toho Hypalonu jako takovýho, YKK zipy pochopitelně obou stranný, respektive dvousměrný, takže tady máme dva jezdce, takže paráda. No a když to budete chtít rozdělat, tak tady máte nahoře zase takovýhle Hypalonový poutka a jenom to vezmete a vlastně to roztrhnete. Ups. Tak, vyskočil nám z toho ručník, který v tom mám umístěný, aby to mělo ten pěkný tvar. Trošku se nám to zaseklo přes ty rohy, ale to není kvůli tomu, že by to mělo špatně udělaný. Ten zip je opravdu udělaný tak, že to vezmete a můžete to normálně otevřít. Já to zkusím ještě jednou, když to je prázdný. Jak je vidět, fakt úplně bez problémů. Tam šlo o to, že tím, jak to bylo předspaný, tak vlastně nám ten ručník les do těch zipů zevnitř a díky tomu se to takhle neotevřelo. Ale jak je vidět, když to budete mít normálně naplněný těma věcma, který uvnitř mají být, tak to bude úplně bez problémů. Samozřejmě ten zip nám kryje spodní části takováhle léga, tady tam kvůli tomu, aby právě ty věci nelezly do zipu, které nám to tlačilo jako mechanicky, ale nic se nám do toho nepřipletlo, jelikož to je právě takhle vyřešený. No a co se týče toho vnitřku, tak tady máme samozřejmě různý elastický průvleky na to, abychom si tam mohli dát ty věci, které s sebou chceme nosit, jsme zvyklí je nosit a chceme je mít u sebe. A uvnitř je to udělané tak, že to můžete otřít, takže není tam vlastně žádná hrubá textura, do které by se zachytával nějaký bordel nebo něco takového, ale je to opravdu udělaný tak, jak tady vlastně očekáváme, aby to bylo všechno funkční. No přátelé, kdyby vás ten IFAK, respektive to pouzdro na osobní lékárnu, kterou budete mít vždycky u sebe, zaujalo, nezapomeňte se jako vždycky podívat k nám na stránky, odkaz najdete dole v popisku tohle z toho videa a já se na vás budu těšit už někdy příště. Díky moc, tohle byl kanál Top Army Shopu, mějte se krásně, ahoj.